Ahoj, vítejte u mého dalšího videa, já jsem Monča a tohle bude takové nakupovací video. Teďka vyrážíme s přítelem do IKEA, podívat se, co mají nového a hlavně na snídani. Tak vás vezmu sebou. IKEA jsou snídaně od 8:30 a je moc příjemné, že tam není ještě moc lidí. Na výběr máte zákusky, dortíky, samoobslužný pult slívanci, studený pult se zeleninou, šunkami, sýry a teplý pult s míchanými vajíčky, slaninou a párečky. Já jsem si dala kávu s mlékem a lívance, přítel si dal míchaná vajíčka se slaninou a také lívance, snídaně nám moc chutnala a dohromady nás vyšla na necelých 200 korun, což si myslím, že je opravdu dobrá cena za takovou hostinu. Jinak doporučuji zhlédnout moje video o doplňcích z IKEA, jestli jste ho ještě neviděli, protože tam mluvím o korku, který mi přijde jako krásný materiál do interiéru. Na tyhle korkové krabičky koukám už těsně dlouho, jsou moc krásné, ale bohužel jsem pro ně ještě nevymyslela uplatnění a nechci je kupovat jen tak. V IKEA jsme našli spoustu nových produktů, jako třeba tyhle krásné keramické květináče, rovnou v několika provedeních. A novinka, která nás zaujala, byl tenhle černý globus. Všimla jsem si, že barvou nové kolekce bude nejspíš fialová barva, protože zde bylo v této barvě hodně textilu a to hned v několika barevných kombinacích, například se žlutou nebo pastelovou modrou. Teď jsme už ve skladu, nakonec si budeme rát ještě takovou jako komodu přítelovi do pracovny. Teďka jedeme ještě do Horních Počernic vyzvednout dveře k šatní skříni, protože jsme se rozhodli, že uskutečníme jeden takový nápad, který už jsme nad ním delší dobu přemýšleli, a to bylo trošku si zrenovovat ložnici, a to tím, že vyměníme dveře u šatní skříně. Horní Počernice naštěstí nejsou tak daleko od IKEA na Černém mostě a jeli jsme tam z toho důvodu, protože tam má IKEA externí sklad. Před chvílí vrátili z IKEA domů a já jsem vyvenčila pejsky, který teďka máme na chvíli zase doma, a za chvíli vám ještě ukážu šatní skříň, na který právě budeme vyměňovat dveře, o kterých jsem vám říkala, že jsme kupovali v IKEA, a pak ještě i budeme montovat komodu. No a takhle vypadá naše šatní skříň teďka, ještě před tou změnou, kterou chystáme, a chceme vyměnit ještě tohle ty dveře za zrcadlo a ty krajní dveře za takové šedé dveře s rámečkem. Takhle vypadá skříň už s vyměněnými dveřmi. Záměr byl, aby jsme trochu ten prostor otevřeli a zesvětlili, protože byl hodně tmavý díky té tmavé barvě dveří. No a já si myslím, že se nám to docela povedlo. Mně se to líbí. Co myslíte? Tak už máme odpoledne, přítel ještě montuje komodu, co jsme dneska koupili v IKEA, a já se chystám upéct cuketovou buchtu, protože jsem teďka dostala hodně cukety ze zahrádky, tak ji chci spotřebovat a jsem sama zvědavá, jak to dopadne, protože cuketovou buchtu jsem hodně dlouho nepekla. Zkoukla jsem pár receptů na internetu, ale nakonec jsem se rozhodla, že si udělám buchtu podle sebe
A začala jsem tím, že jsem si omyla 400 gramů cukety. Nastrouhala na úplně ty nejjemnější kousky. Potom jsem si namlela 100 gramů ovesných vloček z Lidlu. Pak jsem ještě přidala 100 gramů špaldové mouky. Jako sladidlo jsem použila erytritol, který má 0 kilokalorií, ale vy samozřejmě můžete použít jakékoliv jiné sladidlo, sirup nebo třeba cukr. Dále jsem přidala 20 gramů kaká a potom proteinový prášek, 30 gramů, který ale vůbec nemusíte dávat. Ještě jsem přidala 2 vejce, potom jsem do buchty přidala konopné semínka, konkrétně 20 gramů, z kořici 1 celý kypřící prášek do pečiva a špetku soli. Nakonec jsem použila i půlku odtučněného tvarohu, protože ta konzistence buchty byla taková suší, takže jsem chtěla vylepšit tu konzistenci a myslím si, že se mi to tím tvarohem podařilo. Hotové těsto jsem přendala do formy a buchtu jsem pekla na 180 stupňů 40 minut v troubě. No a takhle vypadá buchta, když už je upečená, já ji nechám vychladnout a pak se vrhnu na tvorbu krému. Buchtu už mám vychladlou a ještě ji dozdobím krémem, který bude se skládat ze zakysané smetany a se zbytku tvarohu, který jsem dávala dovnitř té buchty a dosladím to čekankovým sirupem. Nakonec jsem do krému přidala ještě tento javorový sirup, protože má takovou pěknou oříškovou příchuť. Buchta už je hotová a já ji teďka dám přes noc do lednice a budu se těšit, že si ji dám ráno k snídani. A takhle vypadá už komoda, co jsme dneska koupili a přítel teďka složil. Taková nová věc, co nás překvapila, tak je tahle skleněná deska. Mají ještě v bílé barvě a dá se dát takhle právě na komody malm. Snídaní jsem si pochutnala na cuketové buchtě, kterou jsem pekla den předtím, ale byla trošku suší a byl to spíš možná perník než buchta, takže jsem se rozhodla, že ji přepulím a vymažu marmeládou. Při krájení buchty vzniklo jedno zranění, takže buďte opatrní, až budete krájet, abyste nedopadli jako já. Po přepůlení buchty jsem namazala spodní díl meruňkovou marmeládou z Lidlu a pak zase přiklopila zpátky vrchním dílem. Jdeme ven. No jo, jdeme ven. Jdeme ven, holky. Máme odpoledne, my jsme s přítelem byli dneska akorát nakoupit v Tesku a dali jsme si tam i rychlej oběd. A já jsem si teďka říkala, že si zapnu svoji konzoli Nintendo Switch, protože dneska je takový upršený den, střídavě svítí sluníčko, střídavě prší, takže to není moc ideální na chození po městě. A právě na tu konzoli jsem si teďka nedávno pořídila v letním výprodeji hru Just Dance, což je takový tancování.
už je pondělí odpoledne, já mám po práci a chystám se teďka vařit. Spotřebuju poslední kusy cukety, co jsem dostala ze zahrádky, a chystám se dělat cuketové špagety a k ním budu dělat pesto. Nebude to úplně takové to originální pesto podle receptu, bude to takové moje pesto, protože nemám úplně všechny ingredience, ale bude tam bazalka, parmazán, olivový olej. Takže nevypadá to špatně, ale podařilo se mi samozřejmě trošku tu cuketu rozvařit, protože natáčení a vaření dohromady mi ještě nejde. Takže k tomu ještě udělám těstoviny a bude to spíš taková čalamáda na těstoviny. No a takhle už dopadl náš dnešní experiment. Tahle porce je s normálníma rajčatama a tahle se sušenýma, ta je pro mě, protože já sušený rajčata úplně miluju. A to už je pro tohle video všechno, já vám děkuju, že jste si ho zapli a dokoukali jste ho až sem. Budu moc ráda, když mi dáte pod tohle video like a nezapomeňte tenhle kanál odebírat, abyste nezmeškali moje další videa. Mějte se krásně a budu se těšit příště. Ahoj!